Nechaj tam to. Fakt je mi zima. Tohle mělo být video o fotbalu? Jo, tohle mělo být video o fotbalu, tak trošku, no. Co děláš? Ty chceš být ve videu za každou cenu, že jo? Ale jak se to trošku zvrtlo. Tak lidi, chtěli jsme natáčet fotbalovou challenge. Brácha teď akorát přijel. A koukej. Pěkný počasí. A zmokne nám gólman. Tak trošku nám mokne gólman. No jo, no, počasí neporučíš. Bobě jsem ho objednal. No. Tak příště. Ne, ono přestane a jdem na to. Za chviličku jdeme hrát. No a bude to klouzat a já zabijem si u toho. A o to ne, lidi. Lidi mají rádi fejly. Ale budeme já nemám rád svoje fejly. Ne? Ne. Proč nemáš rád fejly? Protože to bolí. Wow, to je pravda, ale. Koukej na ten míč, co jsem vzal. To je dobrý, ne, míč? No na kopání. Na penalty. Já jsem viděl jednu challenge na TikToku, jak tam kopali různýma typama míčů. No jasně, to můžem dát. Ale tam měli jako jednu z challenge, no. A ty máš jenom tyhle, tam měli no takový malinký. Dneska tvrdý. Ne, prosím tě, ne? V téhle challenge. Jo, dobře, dobře. Takovej slide teď na kole. To byl Libovi. Oh! Já bych si úplně sadřel do kůže kam. To by bylo do kůže, do kůže. Ohlil by ses, aspoň. Co jo, no. Moje chlupy by trpěly. Ježišmarja, mě mokou záda. Hochu. Fakt prší. Tady? No. Co? To asi úplně nepůjde. Já taky nejsem v Audině. Kluci by chtěli do Audiny prostě. Hej, tak si klekni. No, já nevím, jestli to je místo, jako. Možná ze zádu. Máme tu nájemníky. Kámo, kolik lidí? Co? Kolik se vás tam chce jako vejít? Jak s těma klaunama. A ovnem. Co to je? Kámo, fakt? Tak to je masakr tohle. To je ubytovna tohle, fotbalová ubytovna. Kluci už utíkaj. To je masakr tohle. Tak dobrý, už jsem sucho. Ještě, že ten déšť není tak silnej. Ne, vůbec. Vykrade mě. Jak vykrade mě? Co? Kdo? Co? A ven. Žádný nájemníci nás tady nebudou okrádat. Já se nic neřeknu. Za chvilku přestane, ne? Podívej se na radar, jak to vypadá s radarem. A i kdyby přestal, jsi normální v tomhle. Ne, máš kopačky, kámo, to se zareje. Ne. Jo? Ne. Hej, míč. Tam stůj, míči. Kdo jde pryč? Zaplať ale nájem, musíš nájem zaplatit. Hoši na to kašlou a prostě hrajou fotbal dál. Čumte na ten déšť. Kámo, prší jak svině. Co říkáš? Jo, zdravím do videa. Jo, určitě, není problém. My se tady schováváme v přístřešku. Profesionální stavitel tady Šikulů. Znáte Božka Šikulů? Božek stavitel tady, jdem na to. Ahoj videjko, já myslel, že to je fotka. Video. Kolik tu máme nájemníků? Asi 3 nebo 4, já nevím. Oni se množejí. Čau. Dáš mi žvejkačku? To jsou podmínky tohle, kámo. Chcete taky žvejkačku? Ne, díky. Počkej, kde mám kameru? Já bych si žvejku asi dal klidně, bejku. Dík. Mám žvejkačku tady od nájemníka. Díky. Jestli si myslíš, že jednou žvejkačkou zacáluješ celý nájem, tak se mýlíš. Skvělý video. Čau. Pojď blíž. Pojď blíž, já tě neslyším. Že chceš být ve videu? Tak si se mnou plácni a budeš ve videu. Je tam, seš ve videu. Kámo, na té kameře je dobře vidět ten déšť. Hodně dobře. No, já myslím, že to bude na chvilku taková malá přeháňka, brácho. Já už ven nechci. Já už ven nepůjdu. Nejlepší stan, já asi budu vyrábět stany. Hele, podívej se na radar potom, brácho, jak to vypadá s tím, kdy to přestane. Jo, hm. Já už bych rád kopal, víš?
Mě to tak chybí, já tak miluju fotbal. Já chci kopat do míče. A dneska jsem jako ve formě, já jsem kopal a docela každá rána docela šibenice. No tak to s tebou nechci dneska natáčet, to jsem neměl říct. Jsem tě motivoval, už to přestává, už to skoro bude. To je za chvilku, ne? No, to je za hodinu. Aha. To je fakt paráda. Tady pozdravíš náš gang Tipliček. Ahoj gangu, jakže? Tipličky. Tipličky, čusáček. Tipličky, co to je, kdo to vymyslel? To jsme vymysleli my. A k čemu je to dobrý? To jsou pakomáři, ano, přesně tak. Tak jo. A pořídili jsme si i trička, jsme si vyrobili. Jako merch? Ano, merch. Ty jo. Já mám nechcete vyrábět mě merch? To by bylo levný možná, dětská pracovní síla. No. Kámočům, když zoomnu, tak je vidět úplně, jak je mokrej. Hodně mokrej. Je. Yeah. Co děláš? Ty chceš být ve videu za každou cenu, že jo? Co by děcka neudělali pro to, aby byli u mě ve videu? Budou se válet tady na mokrý trávě úplně. Budou válet sudy. Brácho, kde seš? Co uděláš pro to, abys byl se mnou ve videu? Já tady nechci být. Čum, tamhle týpek bez trička. Tohle brácho. Tady týpek bez trička. Jenom my jsme tady pod stanem. Mě mokne stativ. Čau. Vy jste si to přisvojili, hoši. Tak trošku. Hej, co je? Nekaďte mi to. Fakt je mi zima. To je náš přístřešek. No tak trošku, no. Hoši, to jsme si teda zakopali. Ale brácho, víš, co je dobrý, pozitivní? Že mi spadl mikrofon. Čup. Tohle mělo být video o fotbalu? Jo, tohle mělo být video o fotbalu, tak trošku, no. Ale jak se to trošku zvrtlo. Už budem točit, za chvilku, vydrž. Ty jsi tak, já nebudu točit tomu. Já taky ne. Ale já už točím. Hej, normálně vydáme, bráško, tohle videjko. Jako, snažili jsme se natočit fotbalovou challenge. Ahoj. Ahoj. Prostě se nám to nepovedlo, no. Někdo tohle video prostě nechce, aby vzniklo. Sakra, fakt mi prší na kameru, hošku. Já furt strkám tu kameru ven. Pršet, no. Takže bude pršet. Ne, bude, teď už přestává, slyšíte to, ne? Hezký. No tak čau, co? Tak jsme natočili video, rád jsem tě viděl, tak zase příště. No tak jo, no. Tak nic, tak jdem domů. Ale tohle je hezký. Tohle se povedlo, to jsme ještě nezažili v žádném videu. OK lidi, tak jsme na konci videa. My doufáme, že se vám tohle video líbilo. Merch enjoythemoment.cz, tady kem, workshopy, důležitý podkazy, odkazy v popisku. A tohle je fotbalová challenge, která úplně nevyšla, ale jednou vyjde. Jednou to vyjde. Jednou jo, jednou přestane pršet. Jo.